No, pokud se jedná o Great Reset, tak to je prostě cílem té komunity vlastníků nadnárodních společností, kteří jsou přesvědčeni o tom, že je tady příliš mnoho lidí, kteří pouze spotřebovávají zdroje a že k obsluze jejich blahobytu by stačilo mnohem méně lidí, a proto je potřeba dosáhnout zmenšení populace. Takže na tom se pracuje, už tady takové pokusy ve formě například covidu a očkování byly, to byly takové pokusné balónky, bude se na tom pracovat s tím, že se vytvářejí konflikty, například tím, že sem přicházejí lidé kulturně nekompatibilní, kteří nemají zájem se tady jaksi adaptovat na naše podmínky a spolupracovat a být přínosní. I ten Green Deal, protože na něm těžko najít něco racionálního, tomu věří jenom tedy užiteční idioti, že tím, že my v Evropě, kteří máme, se podílíme 8% na těch lidmi produkovaných skleníkových plynech, tak tím, že je snížíme na nulu, zlikvidujeme průmysl, zemědělství, tak tím, že zachráníme planetu. Čili je to celá řada procesů, které oni jaksi směřují k tomu, aby se společnost zredukovala.